kanál, tady Sakaito Band, nacházíme se v Bradfordě. Zdravím vás. Točíme svůj první klip na svou první písničku, je to cover. Nám se bude líbit. Doufáme, že jo. To tam vydrží počasí. Dali jsme si kávu, protože tohle je na nás moc brzo. Strašně brzo. Musím se trošku probrat. Jojo už nás čeká. Jo, no. Pane Kaláš, jak se těšíte? My jsme se těšili na tebe, pane Kaláš. Takže tady rozhovor s Patrikem. Takže těším se dobře, normálně, Romale. What? Bro, what are you talking about, man? On se těší. No. Takže to bude mít plaťák tady to. Jak se ti s náma zpívá? Tak jo. Bratranče, jak se ti s náma zpívá? Super, super. Jste dobří muzikanti, tak jde to. Vidíte to, jo? Slyšíte to? Já se nechlubím, ale slyšíte to. Tady si dají kafíčko a jedeme na to. Teď jdeme do studia. Kluci, jak se cítíte? Super, super. Já jak Brad Pitt. Prostě značně a stručně jsem jak herec. Brad Pitt. No. Herec Brad Pitt. No a ty jak se cítíš? Jak James Bond. Babko. Jak James Bond 007. Dáme ještě pár záběrů, ukážu vám ještě pár záběrů ze studia. Těšte se na klip. Tak co chlopi, jej, co robíte? Jdeme na to? Máme po klipu, jdeme se najíst. Ráma jede, víte kapely, Sakaito Band. Na chviličku bude písnička s klipem. Tak lidi, máme byli jsme se ještě najíst, touto dneska dlouhejnem. Tady se naše cesty dělej. My jedeme do Londýna, do Manchesteru.